Ahoj, jmenuji se Filip Novák, možná mě znáte z marketingových dílů Zeptej se Filipa nebo Shop.tv a rád bych vás pozval na facebookový workshop, který pořádám v Brně 15.5. a je to celodenní workshop od 9 hodin do 17 hodin. Zjistíte spoustu praktických tipů, které můžete použít pro svůj Facebook marketing. Budu se na vás těšit. O předchozí workshop byl velký zájem a proto zbývají poslední volná místa. Už mě teď zrovna další objednávka přišla. Neměli byste váhat a měli byste si objednat. Odkaz pro objednání najdete pod videem.